Bude ti to nepříjemný, protože kurva, když dostáváš do držky, tak to je nepříjemný. A vybíráme, Tadek dolů a záber, rychle ale! Prvý rány! Levá, pravá, bez spora, ze zora, těle! Ale to pas byl pěkně na p***u. Nouzové opuštění. Jsme byli v Africe. A čarn***. Potom to tam vybouchlo. Pokusím se vám to, co není pos***. Ahoj, tady Honza Hanko, nacházíme se v Chrudimi u 43. výsadkovýho pluku. Hustý. Děkuju. Tohle je podplukovník Petr Matouš, který mu všichni říkají Maty. A co mě prosím tě čeká dneska? Podíváme se na sebeobranu, výsadkovou přípravu, podíváme se, jak na tom seš vezení a odpoledne dáme si QB a nějaký boj za stranné oblasti. Červený baret máš proto, protože proč? Červený baret značí výsadkový vojsko, výsadkáře. To je to nejakčnější v armádě, takový ty borci, který se vysazují z letadla. Většinou na padáku, ale samozřejmě jde zasazení jenom je vrtulníkem na zemi. Jdeme na to. Ty jsi armádní instagramerka, že ano? Tak, zkráceně řečeno ano. Kam jedeme? Na Chrudimské letiště. Ukázat ti boj zblízka. Honzo, vidím, že jsi přišel ustrojený takhle pěkně v civilním, ale kdyby ti to nevadilo, abych ti půjčil své věci. Připravil jsem tady pro tebe jakousi bojovou dráhu, kde si vyzkoušíš pod fyzickým zatížením a tlakem, trošičku i psychickým, řekněme, reálný boj, reálný vojenský ústroj, budeš mít na sobě taktickou vestu, taktickou helmu. Jasně. Co bych ti povídal dál, pojď to rovnou vyzkoušet. Mám to mít doplý celý? On jenom nevěděl, co jsou knoflíky, má je. Ale ať můžeš dýchat zase, jo? Jasně. Tak, vidíš? To mám jako já s tím mladým vojáky, ale jako je to, jako abych tě popoháněl, víš, trošičku jsem ti vyvíjel takový jako tlak. Tady pojedeš 34 na tu lapu, potom kolena, odpavíš ty branky, doběhneš v té figuríně, tímhle způsobem to nabereš, doběhneš tamhle k tomu stromu. Ideálně, jo, že to je parťák, opravdu zraněnej kámoš. Tamhle ty odložíš toho paňáka. Dobře. Přiběhneš sem, tady odsaď, vyndáš ten nůž. Jasně. Tady půjdeš takovýhle řezy. Vyzkoušej si. Prostě řežeš. Tak. Jako klidně mě otevřeno, ale neměj tak, to nikdo s nožem nedělá. Když já bych prováděl řez prostě a ty jsi měl taky nůž, vždycky je lepší pro mě se schovat. Tady, když tě pořežu, není to žádný piknik, ale jsou tam svaly, nemůžeš na to můžu bojovat dál. A ty řezy povedeš tímhle způsobem, jo? K řezy se vedou pod paží, pod krk. Tohle co, jo? Třísla, kolena. Já ti řeknu, stop, vezmeš nůž, bum, zapíkneš. Vezmeš si tu zbraň, tady proskočíš ty pneumatiky způsobem, který znáš pod balu, jo? Hop. Doběhneš tady k tomu, to je můj, tady budu ti absolutní agresi. Začneš tím kopem, prásk, pak pažbou, jo, budeš doma ti pažbou. Doběhneš tady odložíš tu pušku a navlíkneš si boxerky. Bude mít tu helmu, ty helmu mít nebudeš, protože on jako není idiot, aby tě mlátil, on ti tam pošle, ale bude ti to mířit na čelo, jo, nebo to nevypne tě na bradu. Tak prostě bude stát a dáte si tam třeba minutový box. Budu na tebe řvát, neber to osobně, budu tě mlátit tímhle, jo, takhle, bude ti to nepříjemný, protože kurva, když dostáváš do držky, tak to je nepříjemný. Pěkně na dálku, pevo, no drž si vzdáleno. A teď klid, a pojď už, drž ho, jedno druhý, pravá, levá, zaber, pojď ještě, trvej s tím ze strany na stranu, pojď a vybíháme. Takhle pojď, zaber, Tadek dolů a zaber, pojď na ten Tadek dolů a teď nastávat. Pěkně, chytí tady raněnýho kamaráda. Tady sekundy hrajou roli mezi životem a smrtí, tamhle k tomu stromu. Zrychli ale, odejdu do bezpečí, pojď! A teď zaber, pojď tady k tomu totemu. Tady si vem nůž, dělej, zaber. A pěkně řezi a vpichy, ale dělej. Krej se tou druhou rukou, krej se. To je ono, jdi od něj a k němu, nestuduj, hejbej se. Tak, to je ono. Pěkně ještě do podpaží, potom krk. Podni tam ten nůž a běžíme. Zeber zbraň a jdeme. Na co čekáš? Nemůžeš nebo co? Proskákej ty pneumatiky, drž to pořádně tu pušku, agresivně znič! Tímým kopem ho sejmi a pažba, pracuj, pěkně pažbou, prvý rány, nenech ho vydechnout, dělej, pojď ještě kop, dělej, doražo, pažba, a běžíme, zaber, ale běžíme, nikdo neřek, kdy máš nastavit. Dej do něj všechno, co ti zbylo, teď ukážte, že jsi bojový, teď, ty jsi uravnej, a jdeme na to, chlapi. Sypej to do něj ale, sypej agresivní jsem říkal, levá, pravá, ze spora, ze zora, dělej, nedej ho vůbec, agresivní, ještě pojď, dobrý. Každý umí bojovat, když je fresh, když je odpočatej, voják musí bojovat, když je unavený,
sebrat veškerý zbytek sil, aktivovat je a umět bojovat. Potlačit tam prostě nějakou tu únavu, probudit sobě zvíře. To si udělal, to si ukázal, jsi šikovnej chlap, mně se to líbilo a užij si to tady. Asi se bobleju. Už to přijde. Tomu se říká vaši meditace. No, chtěl jsem říct, že tady na letišti provádíme seskoky. Tady se normálně skáču padákem. Tamhle kam jdeme, to je ten hangár, kde budeš dělat výsadkovou přípravu. Kde máte nějaký armádní letadla, ze kterých skáčete? Ty vždycky přiletěj, lítaj třeba z náměště. Až budeme mít výsadkovou, tak přijedeš znova a podíváš se na to z paluby vrtulníku nebo letadla. Tak se jdeme podívat. Takže instrukce. První, co se cvičí, tak jsou seskoky v můstku. Nachystá se, dá si levou nohu dopředu, dá si nějaký jakoby stabilní, širší trošku postoj, dá ruce nahoru. Jo, dopadne, trošku odpruží a zůstane stát. Tady to kromě dopadu simuluje i potom výskok jako z vrtulníku, z letadla. Tak můžeš teď? Tak vpřed. No. S nohama výrazně od sebe, což je chyba. Vpřed. Zajímavý, jo. Ty jsi ho přímo na rameno, protože jsi vynechal celou tady tu část. To je lepší, ale jakoby vynechal jsi ty nohy. A jenom z jakého důvodu jsou neustále ty ruce u hlav? To člověk jakoby simuluje v podstatě přistání. Jo, tohle už vypadalo dobře. Šéfe, potřebuji zhodnotit dopad. Akrobaticky hezký. Ale dopad byl pěkně na p***. Ty se zakotvíš do vrtulníku, tím jak vyskočíš, to lano se napne. A řízení padáku. Jakoby je to podle mě jeden z nejbezpečnějších padáků, co se vyrábí. Takže automaticky se ten padák otvírá pár vteřin potom, co vyskočíte. Snos prodloužit, cvičení začít. Docvičit. Tak když jsme udělali tohle, tak by to způsobilo pohyb dopředu. Přesně tak. Na přistání do lesa připravit, cvičení začít. 3, 2, 1, náraz. Kdyby se stal nějaký problém s tím vrtulníkem nebo letadlem, jak rychle pryč ve. Takže teďka nám jde o to, že si vezmeme tady nějaký makety, ústroje a budeme skákat z vrtulníku. Nicméně jako upřímně ti řeknu, že častěji ty do toho boje budeš zasazený vrtulníkem a sednutím, nebo fast ropem, jako na tom rychlém laně, nebo pojedeš vozidlama. To, že někde letí letadlo a vysází tě na padáku na zem, je nejméně pravděpodobná varianta v dnešní době kvůli právě ty letecké obraně. První co, zakotví se, zkontroluju a už na to víc nešáhne. Představ si, že jsi v tom vrtulníku vysadká zima, může přijít nějaká technická závada. Tak, výška 150 metrů, nouzové opuštění. Tak vyskakuju, OK. Já nemám co odhodit. Jo, já letím vlastně. Řekl si představte, že letím. Co jste to odhodili? Záloží para. Jo, záložák, a jo, já jsem ho neodhodil. Já jsem mrtvý. Řekl bych to takhle, není jednoduchý být výsadka. To tak? Každý výsadkář musí splnit tuhle tu překážkovku a má na ní 22 vteřin. Nicméně, protože jsi mladý kluk, parkourista a youtuber, tak to máš za 15, OK? Ale youtuberi to jsou většinou takový ty, co sedí u počítače, víš? Ne, ty jsi pohybově nadaný youtuber, jdeme na to. Přeskočím, podlezu, bum, zezadu dva kotouly, přeskočím, skočím, naspátek dva kotouly, pozadu přeskočit, tohle přeskočit, podlíst a běžím se. Jo. Start. Honzo, dáš si kafe? Pojď mi, kafe. A šefe. Kolik to bylo, kolik jsem měl tady? 20 vteřin. 20 vteřin. Aby prošel, tak musí mít méně než 22 vteřin. A jaký je nejlepší čas? Jo, myslím, že se to běhávalo za 15-16 vteřin asi. Můžu to dát ještě jedno? Tak já ti podřím kafe. To mě vyhecovalo. Na start. Nedám to po 20. Nevadí. Kafe dobrý? Kafe výborný. Ale jsme v armádě, takže
Máme tak minutu na to, aby jsme byli na tom lezení, tak zbalíme si věci a jdeme. Teď nás čeká teda slaňování, předpokládám. Tohle to je trenažer Jakub. Tam zdravíme Kubu. Ahoj Jakube. Tvoje základy slanění, vojenského lezení. Máš to trošku jednodušší teď v tom, že nemáš na sobě vestu, nemáš zbraně. Protože si to teďka teprve vyzkoušíme a v další fázi ty zbraně a všechno to všechno přijde dneska. A bude to bouchat. Všechno si vás uristím. Ta cesta je jenom rozdílná v tom, že tady, když polezete, tak jsou tam trošku mezery. Jestli se dělá nějaký parkour, pak není problém. Je třeba teda trošičku. Nahoru vlézt, dolů pak si vás pustím, jo? Jistím. Nežu. Spouštím se. Super. Jako ty červený, což vlastně využívá techniku ruka znovu do kříže. To znamená tohle. Jsou to madla, není to problém. Jde na to, jistím. Ležu. To se dám. Je to žlutá šestka, je to nejtěžší tady ze všech. Jo, dobrý, můžem. Jistím. Levá ruka nahoru, přesně tak. Pravá. Pravá, přesně. Myslel jsem si, že to bude trošku těžší. S tady těma bačkorama to odlíst. Dostal jsem rukavice a lezeme nahoru. Budu taky slaňovat. Napřed si první slanění zkus jenom scházet, druhé potom zkus skákat. Dole jistíš, takže je to bezpečné. A zkus skákat mezi ty přesně. A zabrzíš nad zemí, takhle. Nácvik, když se jde do vrtulníku. Výška je to krásná. Budu ti padat na hlavu, jo? Má helmu. Jinak pro diváky tamhle tu dráhu jsem běhal už ve Věškově. To se mi líbí, tohle. Máme za sebou spoustu akce, ale zároveň nás teďka čeká CQB, což je boj v budovách. Ale předtím, než se na to vrhneme, tak nezapomeňte na to, že je tady v popisku dole, najdete My Hero Hero, kde je exkluzivní obsah, ještě jako extra obsah navíc, tady těch útvarů a jsou tam talk videa s vojákama a podobně. A zároveň vás chci moc pozvat na letošní letní kemp Adventure Clubu. Najdete to na www.adventure-club.cz a budu rád, když tam dorazíte a užijeme si společně léto. Ještě pro vás mám dáreček. Tvoje, že jo, knížka? To je moje knížka, která popisuje moje působení u speciálních sil předtím, kde jsem složil 600 jedničky. Honzovi, nezastavuj maty. Než bomby vždy dělají to, co tě baví a nikdy neuhni z cesty. Vážím si to ještě jednou. Děkuji moc krát. Májo, prosím tě, proč to má takhle obrovský kufr, co tam všechno jako dáváš? Veškerý materiál, když se na nějaký cvičení delší, sedí v tom 4 až 5 lidí, takže to materiál docela dost na týden 14 dní. Co za materiál? Taktické věci, vesty, helmy, oblečení na 14 dní, jídlo, voda. Kontrakt na ty auta mohl získat i Ford Ranger. Co si o tom myslíš? Jsou lepší tady tyto ty Hiluxy nebo by si radši Rangery? Co bych chtěl doma, tak radši Rangera, ale tohle je taky dobrý auto. Bych jenom podal, že tady pan kapitán má Hyundai, jo. A kde jsi byl na zahraničí misi? Já jsem byl v Afghánistánu, pak jsme byli v Africe. A černý. Co jiný, co jsem si dělal? No to já nejde, to mě právě zajímalo, co jste tam dělali. Tak v Kuči já jsem byl, to se jmenovalo Kamba, a to je vlastně ochrana zastupitelského úřadu a těch úředníků, kteří tam jsou včetně velvyslance. Jsme ochránili přesně. Ochránili? No tak. Moc nám nevěřil, ale je uchránili. Když jsem tam byl já, tak se nestalo nikdy nic, protože my jsme měli jako docela dobrý informace z zpravodajský. A takže když to šlo, tak jsme se tomu vyhli. Prostě věděli, kdy mají utíct, no. Rotaci před náma, kdy vlastně odjeli z nějaký restaurace a v tuto chvilku potom to tam vybouchlo. Byl tam na to nějaký útok udělaný, ale tam jsem já nebyl, takže o tom já nic říkat nemůžu. Ty zrovna něco chtěl říct? No tak to, já natáčím. To bojový zážitky, podívej, můžeš mu natočit nohu prostřelenou. Já nevím, jestli se to může říkat, ale třeba víš, jak to s těma dělají francouzi? No, co s nima dělají?
To mi neschválí YouTube. Právě to ne. Takže teďka jsme na... Kde jsme? Bílej. Jsme v Bílku. Musím se prvně ustrojit a potom jdeme dělat nácvik, jak se čistí budova. Po vojenském stylu. To normálně tu bluzu si zakasej do těch kalhot. Jako maminka, když byl malý, tak tě nechtěla, aby tě netáhlo na záda. Je to brenda se zkrácenou hlavní pro nás pro výsadkáře, to co má celá armáda. Mezi profesionálníma výsadkářema tady budu jako totální kopyto a doufám, že mi to kluci úplně nevomlátí vo hlavu. Dostal jsem tady instrukce, že tam budu mít nejméně náročnou funkci v tom týmu. Nazveme to přidělený prvek, každopádně jsou na rozhodně vyšším levelu vycvičenosti než ty. To asi všichni očekáváme. Scénář je ten, že tady mají za úkol zničit, eliminovat veškerýho nepřítele vevnitř a získat nějaký mapy, dokumenty by tam měly být. To jsou výsadkáři. Čau chlapi, pokusím se vám to co nejmí pos***. Budeš se mnou, budeš pořád u mě a v podstatě budeš stínovat každý můj pohyb, co udělám. Na ně. A jdu sám. Takže mapy zajištěný. Poslední. Je to tak. Čili teďka jsem byl... člen tým. Ale ten, který měl nejméně práce. Teďka budu jako první, takže jednak jsem jako první na odstřel, ale zároveň jsem ten nejdůležitější v tom slova smyslu, že musím ten tým vést. Jako první tak vidíš ty hrozby a ty jako první na to můžeš i upozorňovat. Já? Je to docela fyzická puška. Není? Máš fyzičku, tak ne? To je pravda. Co to? To vypovídá o tom, že nemám fyzičku. Tak je to makačka, no, ale když je člověk v tom, tak na tím nepřemýšlí. Hele, asi si myslím, že nás odlišuje to, že máme určitý výběr a ty lidi tady jsou odhodlaný a houževnatý, jo. To je prostě takový to, že ten výsadkář se prostě zakousne a jako jede. Pokud někam pošleš chrudimáka, tak to prostě chceš zničit. A je to samozřejmě myšleno s nadsázkou, jo, tady nikdo nic neníčí. Samozřejmě. My vždycky samozřejmě ukazujeme ty hezké věci, jo. Ukazujeme výcvik a ta práce výsadkáře není jenom o těch sexy hezkých věcech, ale i o těch věcech, které si zase každý vojákovi měli, musí chodit do služeb a další věci a s tím je potřeba počítat a do toho s tím jít. Ale mladý by tomu řekl šikana. Přesně tak. Co třeba ještě můžeme u výsadkářů vidět? Hele, podíval bych se příště na nějakou střeleckou přípravu, zajdeme spolu na střelby, podíváme se na taktiku na autech. Můžeme vytáhnout nějaký tank, helikoptéru? My tanky nemáme, protože jsme lehká pěchota, okay. Ale můžeme vytáhnout helikoptéry. S Matým je taky rozhovor u mě na Hero Hero o jeho práci v armádě, na zahraničních misích a podobně. A my se asi zase vidíme znova. Doufám, že brzo.